Ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu, vítejte u dalšího dílu. Dost často se mě ptáte, jestli v keramickém grilu lze i udit. Ano, nějakým způsobem to lze, samozřejmě nejde tam udit klasicky, při nějakých 65 na tu teplotu se prostě s uhlím nedostanete, ale jde tam udit při vyšší teplotě, někde nějakých 90-100 stupňů. Tak si to dneska ukážem. Vybral jsem recept na americkou slaninu a potom na kanadskou slaninu. Americká slanina je z bůčku, kanadská slanina je z karé. Ideální je samozřejmě, aby na tom karé bylo tukový krytí, což se mi teda bohužel nepovedlo. Ale tak si to dneska ukážem. Je jasný, že by se dalo v keramickém grilu udělit, kdybyste použili tadyhle ten šnek, do kterého vlastně dáte jenom piliny, zapalíte je a ty piliny sami dýmějí, tak potom by se tam dalo určitě udít při nějakých nízkých teplotách 20 a 25 stupňů. Takže takhle by to šlo, ale klasicky s uhlím to prostě nejde. No a pojďme se vrhnout na tu americkou slaninu. Mám tady takový dva kousky bučku, bez kosti, bez kůže. Recepturu zase najdete dole v popisu pod videem, aby to bylo jednodušší a mohli jste si to hezky najít. Tady jsem vyndával kosti a chrupavky, tak tady v tom si to takhle řízneme. Protože by to pak zase bylo každý jinak hotový, je potřeba, aby ten kus byl vždycky nějaký symetrický. Takže takhle to mám. A je to všechno na váhu, žádný odvoka, přesně, aby to byl stejný typ po každý. Takže si to zvážím, vidím, že to má kilo 16, tak podle toho si uspůsobím ingredience. Budeme to dělat na sucho, to znamená, budeme vakuovat, nebudeme to dávat do nálevu. Je to hotový zhruba za 7 dní, když použijeme pragandu. A počítejte 3 až 4 týdny, pokud použijete klasickou sůl. A protože když vkládám maso, které je nasolené do vakuovacího pytlíku, tak ono okamžitě začne pouštět vodu a blbě se vakuje, tak jsem okoukal jeden zlepšovák. Do toho pytlíku to dám ve folii. No a tak, jak to mám v té folii, tak vlastně mám všechen ten sůl, cukr a všechno, co tam dáme, tak vlastně, co mám odvážený, tak vím, že tam všechno přesně je. Takže si tam dám ten buček. Pragandy se dává 25 gramů na kilo, takže nějakých 29 gramů. Třtinovýho cukru se dává 20 gramů na kilo, takže nějakých 24 necelých tam dáme. No, 24,1, super. Bobkový list, buď to si můžete rozdrtit, dva listy na kilo, anebo já mám už namletej, tak si tam dám tak čtvrtičky. Tak z té strany, kde není sádlo, si rozetřu dva stroužky česneku na jedno kilo. Přidám pár snítek tymiánu. A můžu to zasypat tou směsí. Otočím. Vidíte, to, co opadalo, to nebo by opadalo, nenalepilo se, tak mi zůstane pěkně v té folii. První kus mám hotový, zabalím. Bych dal do pytlíku a zavakuovat. Ale protože mám jenom velký pytle, tak si myslím, že se mi tam vejdou všechny tři kusy, tak si všechny tři nejdřív připravím. No a teď jsem si vzpomněl, zapomněl jsem tam dát půl gramu pepře na jedno kilo, tak si to ještě rozbalím a ten pepř si tam přidám.
a zabalíme zpátky. Takhle mám tři kousky připravený. A skládám do sáčku. Nemusím ho ohrnovat, když to mám vlastně takhle zabalený, protože to mám čistý. No, bude to jen tak, ale myslím si, že by to mohlo jít. Mám parádně zavařeno a jdu se vrhnout na to karé. Mám tady takhle krásně celý karé, jak už jsem říkal, bohužel se mi nepodařilo sehnat s tukovým krytím, ale i tak to bude výborný, tak si to rozřízneme zhruba na tři části. A budeme postupovat úplně stejně, stejný směsi, stejný koření, stejný váhy. Zase skvěle zavařeno a máme připraveno. Teď to dáme do ledničky a uvidíme se za týden, protože jsem použil rychlosůl, tak to bude trvat týden, 8 dní. Pokud použijete sůl, tak počítejte 3-4 týdny. No a každý den to zkontroluju, povotočím, promačkám, promasíruju, ať to máme dokonalý, tak se uvidíme za týden. Uběhlo 9 dní. A můžeme pokračovat s naší American Bacon a Canadian Bacon. Je to teda o 2 dní díl, než jsem říkal, že to bude stačit 7-8 dní, ale nějak to časově nevyšlo. Ale na to, jak to bude chutnat, už to vliv nemá, jestli to je 7 nebo 14, si myslím, že to je ve výsledku stejný, když použijete pragandu. Samozřejmě, pokud by to bylo na soli, tak je potřeba, aby to bylo díl. Takhle krásně to vypadá, tak si to pojďme rozbalit. Vyndám to z té smršťovačky. Vypadá to nádherně prosoleně. Tak si to teď všechno pěkně omejem. Normálně ve vlažné vodě a je potřeba to zbavit toho, co zůstalo na povrchu. Tak takhle to mám omytý. Teď si to otřu. Dám si to na pekáček na mřížku a jdu pokračovat s těma ostatníma. Takhle mám připravený bučky na American Bacon a úplně stejně jdu připravit to karé, z kterého bude Canadian Bacon. Úplně parádně, vypadá to prosolaně úplně krásně. Úplně stejně na mřížce. Takhle mám připravený to karé. A pro dnešek máme připraveno. Teď už zbývá jediná věc, odníst to domů. Nechat to pěkně natemperovat, takže z bezpečnostních důvodů, aby mi to nesežral zvěř, to strčím do trouby. Přitom nám to automaticky pěkně voschne. Nebude nám na to lepit kouř nebo dehet. No a myslím si, že výsledek bude zaručený. A je tady ráno. Maso se přes noc natemperovalo, krásně nám voschlo. Tak si pojďme roztopit grill, v kterém to budeme zauzovat. Neříkejme tomu klasický uzení, to prostě není. Ale budeme to zauzovat, ale ten výsledek je tomu uzenému velmi hodně podobný. Klasik trojka, budeme používat slow roller, už to mám všechno připravený, dám si tam jeden podpalovač. Jak se mu nechce po tvoře. Už. Tak ho tam zahrabu. A nechám ho vyhořet. Vršek otevřu na maximum. Spodek mám taky na maximum. A počkáme teď těch 5 minut, než se nám ten podpalovač vypálí.
A na žhaví dám aspoň trošku uhlí. Dám si tam dva takhle velký špalíky třešně. Teď nám to pěkně čoudí po celou dobu. Mám tady takhle tři menší kousky meruňky. Tak jeden dám přímo k tomu žhavýmu, další zase nějak okolo, ať nám to hoří postupně. Dám si tam zbytek slow rolleru. Dám si tam rošty, musím je dát do té spodnější polohy, protože budu potřebovat i přídavný rošt, protože by se mi to tam jinak nevešlo. A můžeme s masem do grilu. Dolů si dám to karé. Píchnu si do něj do prostředka sondu. Dám si tam přídavný rošt. Na něj si dám ten bůček. Do bůčku si taky píchnu sondu. A umístím si sondu i na rošt. Zavřem. Vršek zakopíme, nechám ho zatím otevřenou na jednu čárku. Spodek zavřu a nechám ho tak na 1 cm. A jak nám bude postupně stoupat teplota, tak to budu obojí přivírat. Předpokládám, že dole to zůstane otevřený tak na 1 mm. A nahoře ještě uvidím, možná tak na půl čárky. A budeme zauzovat, dokud ve slanině nebo v bůčku nebude 65 stupňů. A v tom karé chci jet do 63. Bude to trvat několik hodin, ale myslím si, že to určitě bude stát za to. Uteklo 9 hodin a sonda hlásí 63 stupňů v karé, neboli Canadian Bacon, tak si to pojďme vyndat. Takhle 62,9, takže v podstatě 63. Vidíte, slaninka krásná, ale ještě chvilku chce. Tak si vyndám to karé. Úplně super. Dám sondu. Zavřu. Koukněte, úplně nádherně to vypadá. Úplně boží. A jelikož ta slanina, ten každý kus je jinak vysoký, tak sondu mám píchnutou v tom nejsilnějším, tak si jdem změřit i slabší, ale myslím si, že ta teplota těch 65 už by tam taky mohla být. Si tady píchnem v té vyšší části. No, ještě chvilku. To je 61,5. Tak zavřem. A slaninu ještě necháme dojet, dokud v ní nebude těch 65. No a tohle to necháme někde větrat, teď nám to pěkně vystydne. A pak si do toho řízneme, už se na to moc těším. Uteklo další 3/4 hodinky. Sonda hlásí ve slanině 65 stupňů, tak si to pojďme vyndat. Pro jistotu se přesvědčíme, jestli těch 65 je ve všech kusech. Jo, super. A už je v podstatě 65. Tady by to mělo být jasný. Dám sondu. Úplně nádherný, úplně super. Přidám si to k tomu Canadian Bacon. Koukněte, úplně boží. S tím si teda hned říznem. Zavřem grill. Zavřem větráky, ať nám to vyhasne.
A nebo naříznu si s tím malým, bude se to jednodušeji řezat. Tu velkou si pak vemu na nářezáku. Tak se na to pojďme podívat. Já myslím, že je úplně nádherný. Co vy na to? Si uříznu pátek na ochutnání. A jdem to ochutnat. To je parádní, to je skvělý. Moc velká dobrota. A jdem si říznout ještě do toho Canadian Bacon. Ten už je teda studený. Já myslím, že taky skvělý. Tak taky ochutnáme. To je parádní. Tak to je dneska vše. Canadian bacon, American bacon se nám povedli tak, jak jsme chtěli. Chutná to naprosto úžasně. A zároveň jsme si teda ukázali, jestli jde nebo nejde v keramickém grilu udit. Ano, jde to. Je to trošku komplikovaný. Sice se mi podařilo držet teplotu první půlku asi 60 až 70 stupňů, druhou 70 až 80. Ale zase to jakoby trošku mý kouří. Vidíte to vlastně i na tom mase, že je takový jakoby dožlutá, že ještě by třeba sneslo trošku zakouření možná. No a tady máte grafy, jak to probíhalo, jaký byly teploty na jedničce sondě, teplota v grilu, na dvojice, na trojice jsou sondy v mase. Takže takhle nějak to probíhalo. Tak to je dneska vše. Kdo chcete, zkoušejte, pište do komentářů, jak se vám to líbí, jak se vám to povedlo. Sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na Instagramu, tam se vždycky dozvíte to, co je novýho. Mějte se a u příštího dílu zase ahoj.